Vidím, že máte zájem, tak jdeme Pockets Drink a ji začneme vyrábět. A taky kromě Pockets Drink mikin, který se budou teď na podzim a zimu hodit, máme i Pockets Drink trička, který si taky můžete pořídit právě teď na pockets.cz. Ale to není všechno. Nově vyrábáme Pockets brýle. Let's go. Podle mě vypadají mega dobře a z boku brýlí je Pockets logo, který fakt dobře stíní před sluncem. Dneska je fakt silný slunko. Já se dám radši zpátky na sebe. Let's go. Dál pojďme udělat tenhle drink opravdu velký verzi. A musíme chvátat, protože už za 3,5 hodiny přijde můj kamarád Adam Tran, který ho s tímto obrovským drinkem překvapíme. Doufám, že bude mít radost. Dobrá. Ale počkej, mě teďka něco došlo. Vždyť dělá ten barel, ještě ani nemám ten polep, kámo. No vlastně já jsem si ho ještě nevyzvednul. Kubo, co tady jen tak ležíš? Co tu chceš? Jsem se měl vyzvednout polep na ten můj Pockets Drink. Aha, tak jít pro něho, ne? Nebo? No tak stávej, jdeš se mnou, ne? Ty tady budeš válet mezi tím, co já tady budu všechno jako řešit. Ty jsi mi říkal, že mám pauzu 2 hodiny, takže já si tu teď užívám. Tak ta pauza ti teďka končí, kámo, protože jdeš se mnou, hele. Tak jedem, pojď. Ne, jedem. Tak jo, jsme tady, máš 5 minut po zavíračce a já jdu